Davide, tady v Havířově se o vás mluvilo jakoby o Karviné, co by před finálovém favoritovi. Dneska ten výsledek 1-8, když to hodně odlehčím, tak to je jak z praku, co se stalo? No, tak vyhráli první zápas, to je celé. My jsme ten zápas samozřejmě nezvládli z začátku, kdy jsme pozdě nastoupili do zápasu a samozřejmě to jistým způsobem ta zápasová nějaká nejistota, kterou jsme tam měli, tu prodlevu, a vždycky se to může to člověk z toho vypadnout trošičku z toho rytmu, tak to se dneska stalo a samozřejmě spoustu věcí jsme nezvládli, jak bychom měli hrát. Trenér Havířova, pan Daneček, mluvil o možném vašem podcenění, alespoň, že takhle mu to přišlo z té domácí střídačky. Tohle ty můžeš vyloučit? No, v žádném případě jsme nic nepodcenili, prostě to tam napadalo první třetinu, pak se s tím člověk nějakým způsobem srovnat, snaží se dělat všechno pro to, ale je to jenom jedna vlaštovka, ta jaro ještě nedělá, jsou tam tři ty vlaštovky, které se musí pozbírat a jeden zápas v sérii nerozhoduje. Jenom prostě je to jeden zápas, který vyhráli zcela zaslouženě a prostě nás přejeli, ale člověk už potom taky podvědomě musí šetřit ty síly, dělat si nějakou přípravu ten další zápas, od něho čas odpíchnout. Kdy právě přišel ten moment u vás, kdy jste se, použil tvoje slova, a rozhodli šetřit síly, kdy už jste věděli, že to opravdu dneska nepůjde? Tak když jsme viděli, že v podstatě jdeme proti zdi, že nám to prostě nejde, nepadá, neodráží se to k nám, hrali potom už lehce, my naopak jsme hrali moc složitě, komplikovaně, takže to člověk tak nějak vycítí a začne si tak nějak jednoduše všechny věci. Varianty jsou tam daleko složitější potom. Ty jsi nastínil, že možná vás zbrzdilo to, že jste v semifinále odehráli o jeden zápas méně než Havířov. Do jaké míry, protože pořád je to jenom jeden zápas, si myslíš, že se to může projevit třeba v dalším průběhu série, pokud by byla delší. Je to ten jeden zápas vynechaný, který by případně mohl hrát potom ve váš prospěch tak velkou položkou? Tak určitě, když se hraje obden, tak člověk je rozjetý, rozfofrovaný, má to v sobě a je to určitá výhoda. To, že jsme nehráli, tak nám to nahraje, když se to bude lámat na víc zápasů. Havířov v semifinále vždycky vyhrál pouze na domácím ledě. Vy máte taky perfektní bilanci na domácím ledě v playoff. Do jaké míry může rozhodovat ten domácí led i ve finále? A teď narážím na to, že se v neděli třeba v Karviné čeká opravdu velká podpora těch Havířovských. No, myslím se, že první zápas jsme prohráli na nájezdy, druhý jsme tady, nebo ten poslední zápas jsme tady vyhráli, takže bych to opravil, že jsme schopni prohrát doma, ale samozřejmě i vyhrát venku. Takže ono záleží, jak se k tomu postaví vlastně všichni hráči a můžeme prohrát i vyhrát venku. Takže stát se může všechno. Takže nebude podle tebe možná nebo pravděpodobně platit přísloví můj dům, můj hrát tady v téhle sérii? Uvidíme, jak to dopadne. To jsou takové otázky, které je těžko odpovídat. Dobře, díky. Jo, taky. Díky. Ahoj. Ahoj, čau.